Prajena odstartoval předposlední tým, že dnešního poledne ženy ze Zdislavic. Holky se nám tu poslední volety neukázaly, takže uvidíme, co nám předvedou. A jestli budou mít velký překvapení. A tým je vidět, že na trénováno mají. Bohužel, chybička se vloudila. Holky mají úspěšně zazeno prva terče a to z výsledný čase 28-10. Takže ještě jednou, to byly premiéře Holky ze Zdislavic s výsledným časem.